Dobrý den. Naše firma Pletiva Dobrý se zabývá kompletním řešením oplocení. Jak vidíte zde za mnou, jedna z částí, na kterou se specializujeme, je bezpečnostní oplocení. Díky naší dlouholeté historii jsme schopni vyřešit téměř jakýkoliv váš požadavek a dokážeme zabezpečit od nějaké chaty, přes rodinný dům, průmyslový objekt, firemní areál, až po věznice, kde spolupracujeme s Českou a Slovenskou vězeňskou službou, a další armádní objekty, policejní objekty a tak dále. Teď si představíme jednotlivé produkty. Úplně základním prvkem zabezpečení je osnatý drát anebo žiletková páska. Osnaté dráty máme buď poplastovaný zelený, případně pozinkovaný. Co se týče žiletkové pásky, tak v nabídce je buď klasická jednoduchá žiletková páska, anebo žiletková páska, kde je vtlačený vlastně napínací drát. Ta se dá lépe vypnout a je o něco stabilnější než ta bez toho napínacího drátu. Teď bych vám rád představil žiletkový drát plochý. Jak vidíte zde, jedná se o variantu žiletkového drátu, která vlastně není ve 3D, ale jenom ve 2D. Je to velmi šikovný pomocník při zabezpečení, protože se používá pro, řekněme, zpevnění aktuálního plotu. Jak vidíte zde, instaluje se na stávající oplocení, ať už je to klasické čtyřhrané pletivo nebo plotové panely, a zabraňuje tomu, aby někdo pohodlně mohl přelézt vlastně přes ten stávající plot. Další využití plochého žiletkového drátu je, že se dává vlastně nad pojezdové brány nebo nad dvoukřídlé brány do bavoletů, aby jsme zase zabránili nějakému přelezu a zlepšili dojem zabezpečení toho celého objektu kompletního oplocení. Další produkt, který můžeme využít na zabezpečení vašeho objektu, tak je žiletkový drát. Máme buď klasický spirálový žiletkový drát, který vidíte zde, který se dělá v průměru 30 cm, anebo 45 cm. Druhá varianta je žiletkový drát koncertína, který je vlastně tvořen spirálou, dvojitou, trojitou spirálou, což zajišťují tyto spony. A jak na první pohled vidíte, ten žiletkový drát je mnohem hustší a působí, řekněme, víc bezpečnostním dojmem než ten klasický spirálový. Samozřejmě je o něco dražší. Důležitou součástí bezpečnostního oplocení je také příslušenství. Jak vidíme zde vedle mě, tak máme napínací drát, vázací drát a napínáky. Pomocí napínacího drátu vlastně vytváříme nosný prvek hlavně pro žiletkové dráty. Dále potřebujeme bavolety neboli nástavce na sloupky. Těch máme taky několik druhů, jak zde vidíte. Například tento je jednostranný, zde nasadíme na sloupek. Zde dáme tři řady napínacího drátu a v tomto prostoru může být například žiletkový drát. Těch bavoletů máme několik standardních, ale jsme schopni v naší výrobně vlastně vyrobit jakýkoliv bavolet pro vaše potřeby na váš plot, to, co už máte okolo pozemku. Třetí důležitou věcí jsou kleště Bekaklip se sponami. Spony jsou nerezové, jedná se o velmi pevný prvek a pomocí tohoto vlastně spojujeme ten žiletkový drát s tím nosným napínacím drátem. A vlastně jednoduchým pohybem zafixujeme napínací drát s tím žiletkovým drátem. Zde za mnou vidíme žiletkové pletivo. Žiletkové pletivo už je velmi výrazný bezpečnostní prvek oplocení a nelze použít tam, kde by mohly přijít třeba děti nebo i dospělí s ním do kontaktu. Takže jako oplocení kolem rodinného domu je to velmi nevhodné. Ale kde se velmi využívá, jsou věznice, kdy s tím vlastně na zděnou klasickou nějakou obvodovou zeď vlastně pomocí sloupku navýšíme to obvodové oplocení pomocí právě tohoto pletiva. Takže ve výšce nikdo se nemůže zranit a přelézt je už velmi obtížné. Případně se dá použít někde v interiéru tak, aby tam byl vlastně ochráněn nebo bylo zabráněno pohybu nějakých osob, který by se o něj mohli zranit. Vaše oplocení můžeme doplnit o hroty proti přelezu.
Jak vidíme zde, jsou to velmi ostré hroty, které se instalují buď ze zhora na zeď, nebo na nějaký jeklový profil. Případně druhá varianta montáže těchto hrotů je tímto způsobem vlastně na stěnu. Montáž je velmi jednoduchá, je zde spousty otvorů, takže vlastně jednoduše přes hmožděnku nebo nějakou natloukací kotvu vlastně připevníte na tu stávající zeď nebo ten železný profil. Máme zde i novou variantu, jedná se o otočné hroty proti přelezu. Zde jsou vlastně tři tyto lišty na trubce. Tím, že jsou otočné, tak vlastně ještě umocňují ten efekt té ochrany, protože i když by přišel nějaký narušitel s nějakou kotvou, hodil by vlastně přes tu zeď na ty hroty tu kotvu, aby mohl vylézt nahoru, tak se hroty otočí a ten narušitel vlastně spadne. Případně i když vyleze a vlastně chtěl by se chytnout za ty hroty, tak tím točivým momentem nebo tím točivým efektem vlastně, tak ty hroty ho velmi poraní, protože jak jsem říkal, jsou velmi ostré a způsobí mu poranění. Posledním produktem v nabídce bezpečnostního oplocení je žiletková mobilní bariéra, kterou vidíme zde. Jedná se vlastně o tři žiletkové dráty koncertína, dva stojany a slouží jako buď taktický prvek, kdy například vězeňská služba nebo armáda potřebuje rychle ochránit nějaký prostor, anebo jako takové dočasné oplocení, když velmi dobře potřebujete chránit po nějakou dobu nějaký objekt nebo vstup někam, tak vlastně roztáhnete ty dva stojany a vytvoříte téměř nepřekonatelnou vlastně bariéru ze žiletkového drátu.